Náplň dnešního videa je úplně jednoduchá. Prostě postavíme tu největší, nejvýkonnější a plně automatickou farmu na veškerý druhy plodin, který si umíte představit. Tak jo, tuhle tu farmičku každopádně můžeme zrušit, protože ta tady stejně byla jenom taková provizorní a už ji vůbec nebudu potřebovat. Naopak bych tady možná potom postavil nějakou svoji baseku A s Bejskou už mám právě plány, který jsem vám říkal, nebo který jsem nastíňoval, naznačoval v minulém videu a dozvíte se to ve 12. dílu z Mineru, což znamená v příštím díle z Mineru, který, jak si myslím, tak by měl být na štědrý den, na Vánoce, jo, takže určitě na Vánoce kolem třetí hodiny sledujte můj YouTube kanál, respektive přesně ve tři, vyjde speciální bonusový vánoční video, ve kterém vám právě povím, jaký mám plány a bude se vás to dostýkat, tak na to určitě nezapomeňte, napište si to prostě červeným písmem, do svých telefonů nějak, jo? A prostě vidíme se o Vánocích. Každopádně, tohle to mám sklizený, ukaž to. Krásná práce s tou mrkví, akorát, že už je mi trošku k ničemu. Ale jakože tak, prostě, hele, třeba ji někde ještě použijeme. Tak kam uklidíme mrkvičku? Mrkvičku uklidíme sem, tohle taky všechno uklidíme sem, to je v pohodě. V pohodě a jdeme craftit, dámy a pánové, jdeme craftit, bude to relativně složitý, já se ještě podívám, já se podívám, co tady mám na ten create už připravenýho, lepidla určitě budeme potřebovat, andezit aloe budeme potřebovat, Blasty nebudeme potřebovat, nebudeme potřebovat, nebudeme, možná iron sheety nějaký budeme potřebovat. Uh, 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 tohle budeme určitě potřebovat. Shafty budeme potřebovat tak. A jdeme kraftit dál, dámy a pánové, protože já potřebuji kraftit styky Mechanical Piston. A Mechanical Piston se dělá z Andesit Casing Piston Extension Pole. OK. Těch si budeme muset udělat mimochodem miliardu, takže rovnou si tady vezmu. Jenom abych to uvedl na pravou míru, vy určitě znáte podobný typ farem, který v Modu Kryde vytvořit, ale já jsem si řekl, že chci něco většího a něco trošku jiného. 56 by mohlo stačit, možná. Spíš si myslím, že jsem to trošku přehnal, jo, ale to nevadí. Mechanical Piston je jasný OK. Spruslep OK v pohodičce. Ten bude potřebovat jenom jeden jediný, kámo. Jenom jeden jediný. A já si tady budu muset každopádně udělat tady ty. Těch budu snad potřebovat víc těch chasingů, takže je půjdeme rychle udělat. Já bych je teoreticky mohl začít dělat tady na té mojí farmě, ať si ji aspoň trošku jako začnu zbavovat, protože tady rozhodně už žádnou farmu mít nechci. Mám vyhlídnutý brutální místo, na kterým právě naší farmu postavíme a těch casingů budeme potřebovat fakt hodně. Lololo, dobrý, to by mohlo stačit. Počkej, já tady někde mám ty, já tady někde mám ještě, o oh yes. O oh yes, tohle by se mohlo hodit, ne? Block of Undesit Alloy, nebo Eloy, já nevím. Undesit Alloy, yes. Něco málo už mám samozřejmě na že jo, jasný, jasný, tak pojďme to odkopnout. To by mělo jít v pohodě s naším brutálním krumpáčkem. Mechanical piston potřebujeme udělat. To je do dumb bearing, nepotřebujeme udělat, tohle budeme potřebovat to udělat hodně. Tady si vezme slime bolíky a uděláme sticky mechanical piston. Yes, tady máme prodloužení 55, to by mohlo být v pohodě. Budu rozhodně potřebovat asi tak 6 miliard. Počkej, budu jich potřebovat tolik těch harvestrů. Asi jo, budu jich potřebovat dost. Takhle třeba, takhle z 10. Uděláme to a uděláme kolik. To je málo harvestrů. Já totiž potřebuju na to ty železa, že jo? No dobře, a tady uděláme trošku Tady uděláme lehký upgrade, jo, tohle. Pedro totiž trénoval, dámy a pánové, a zjistil celkem zajímavý věcičky, jo, který vám právě teď ukážu. Tak, teď točíme rychlejš a nasadíme vyšší převod, dámy a páni. Kaž to tady tímto odblokujeme. Když tady teďkom položíte takhle tohle, tak to odblokujete a když já na to napojím, tady ten malinký, tak podívejte, jak rychle se točí, jo. A když na to napojím tady ten velký a na to zase napojím ten malinkej, tak si to udělám brutálně rychlou věc. Tak, tady to zase odblokuju, aby se mu jako nenapojil na tenhle, tímhle to bloknu a když je potom tady připojím, tak mrkejte, jak jede rychle. O oh jest, to je vončo. A na tohle já potřebuji nasadit tady tohle borce, aby to trošku fungovalo líp, jo, rozumíš, aby to prostě jelo trošku rychleji, přišlo mi to takový pomalý. Moment, to se mi nelíbilo. Jo, to už nezvládlo, jo. To už by byl moc velký stres, OK, chápu, tak to zkusíme dát tady na to, jestli to zvládne. Jest, to ještě utáhne a bude to rychlejší, krása. Krása, paráda nesmírná, tady to kidneme a jdeme dělat ty železný ty. Uděláme tady jedno želízko. Jest, to je vončo, to je mnohem rychlejší, než to bylo. To je mnohem rychlejší, než to bylo. Dobrý převody, Pedro, tady vytvořil. Jo, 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 trénink, trénink se musím pochválit lidi, no, já se omlouvám, já vím, že se chválím moc. Já jsem si fakt s tím modem hrál relativně hodně za kamerou a prostě jsem do toho trošku pronikl teďkon. A upřímně mi to fakt hodně baví, takže já jenom zkontroluju, jestli teda můžu vyrábět tady ty harvestry právě za pomoci, jasný. Ono to stojí dva ty iron sheety, jo, takže oni jsou docela drahý ty harvestry a 16 je určitě málo. Necháme tamhle to dotvořit a já stoprocentně teď potřebuji udělat jednu věc, jo. Byť můj krumpáč je strašně krásný, skvělý, brutální zabijácký. Tak plochu na to, kde budeme dělat naší farmu, si vyrovnám s dovolením mým obřím těžícím strojem. Jo? Mým obřím těžícím strojem, který miluju. A rozhodl jsem se, že tu plochu uděláme tady. Mimochodem, rád jsem docela dost za kamerou. Mám tady označené nějaký věci v opuštěném dole, takže se tam půjdeme podívat, ale pravděpodobně až nějakým z příštích dílů, protože příští díl je vánoční speciál. A tenhle ten díl tady stavíme náš obří harvester, takže to uděláme v některým z příštích dílů. Mám tam označený nějaký pavučí spamnery, který bych si chtěl donést domů. Tak uvidíme, prostě, jak se to povede. Každopádně tady tu farmu celou zruším. To já tady vůbec nebudu potřebovat. Krásná práce, tohle vypadá, že máme hotový. Máme docela dost, mimochodem, těch sugarcaneů. Mám tam rozobchodovaný i nějaký vesničany, taky jsem hrál za kamerou a snažil jsem se je rozobchodovat aspoň nějaký. Myslím si, že se mi to docela povedlo. Každopádně, já bych naše pole chtěl udělat někde tady. Tady na té ploše, přesně která je tady. Akorát se mi nelíbí, že to tady není vůbec srovnaný a zarovnaný. Jo? Takže já bych to tady chtěl tak trošku zarovnat naším krásným těžícím strojem. to bych udělal někde tady, jo. Tady někde bych ho položil a uděláme si tady. Prostě tady, jak je tady ta farma, tak tady tu plochu celou bych jako chtěl nějak jako srovnat, jo. Ideálně. Jo, tady tak na tuhle tu úroveň, když to zarovnáme, tak si myslím, že to bude mega dobrý, pak to doplníme. Jo, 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 to by mohlo fungovat, kámo, to by mohlo fungovat. Já to možná ještě, nebo ne, já to nechci dávat dál. Ono to bude stačit tohle. Mrkneme se na to, jak to je tady daleko jenom? Přece jenom je to, tady to je ještě pořád blízko, kámo. Nebo není? Není to blízko našeho domu? Není. Není. Je to ideální. Je to úplně ideální, takzvaně. No tak jeď, Borče, jako, co mám dělat s tebou, kamaráde? Počkej, kámo, počkej. Tady ještě ti to prodloužím lehce. Tak. Uhlí to mám u sebe. Nemám u sebe uhlí, kámo chybičku v uhlíčku. hm. Ještě se na to teda pro jistotu, když už tady jdu pro to uhlí, podívám se zhora. Jestli je fakt potřeba zarovnávat takhle velkou plochu, jo. Uf, teď se... teď jsem se lekl, že mi zmizel, kámo, ten stroj, že tady není. Ne, zarovnáme to, je to dobrý, není to tak velký. Tady tu plošku takhle uděláme obří políčko, to bude fajn. Počkej. Pojď, kámo, jeď. Já si ho tady trošku ohlídám, jo, teďkon. Tak vám pojede relativně rychle. Stromy nevytěžíš, jo. Jo, jasně, on to tady nezvládne. Zvládne to projet. Můžeš jít dál, můžeš pokračovat, jo? Všechno je v pohodě. Vše je tak, jak má být. Díry přejede. Díry přejede krásně. Mrkejte na to, jak to tamhle prostě srovná. Ej, tohle je hustý. <laughs> tohle je brutální. Prostě takhle se dělá příprava na pole, rozumíš, jo? Takhle to prostě funguje. Jo, takhle to prostě tady přejedete, zarovnáte si to. Už tohle mi přijde jako brutalitní, jo? Ale ještě bych kousek popojel. Já tam chci zničit i tu svoji farmu, kterou jsem tam už měl, jo. Tu prostě ty se chci zbavit, takže bych ještě určitě aspoň minimálně tady to zarovnal aspoň takhle podsaď. Jo, tady až budeme na úrovni tady toho stromu. Tady to zkrátí jenom pěkně, tady tady nemá co to zničit, jo. Krásně to jede, krásně. Tu vodu potom samozřejmě dáme pryč. Jsem jí měl dát pryč možná dopředu už trošku. Ono to teďko nepoloží ty kole, že jo. Položí. OK, ono to položí ty kole i do vody. Wow, kámo, Víte, co to znamená? Že to normálně projede krz lávu i. Tak to je brutál. No to je nádhera. To je nádhera. No já to projel. To si děláš srandu. OK, tady to už odstraníme. Tady už je to v pohodě. Dál už nepotřebuješ. No, nazdar, nazdar, Borče. Ukáž, co prodáváš. Globus, kámo. Ty bys mi prodal Globus. S tím nejde jako nic, že jo? Ostatní všechno mám. Ale já koupím. Eren Globus koupím, kámo, od tebe. Já tady mám nějaký připravený emeraldy. Mimochodem, emeraldů mám teď hromady. 18, já koupím dva ty Globusy, jestli to půjde. Nebo tři klidně, ať je prostě máme. Ať je prostě máme, tak pojď. Jeden, dva, tři. Jo, dobrý, dobrý. Akorát ten obchod skončil. Díky, paráda. Uklidím. Nevím, k čemu jsou dobrý, ale každopádně já teď potřebuju udělat to, že to tady potřebujeme odvodnit, jo? Tu vodu tý se potřebujeme zbavit. Ono to půjde, ono to půjde dát pryč, já tady potřebuji jenom jít takhle. Teoreticky bych mohl i takhle, no. Poslední, poslední blok vody a teď by to mělo celý jít pryč. O, krása, krása. Voda je pryč, zombík je pryč, trader je tady, všechno je v pořádku prostě. Teď se toho musíme zbavit tady toho. Uuu, totální stereo, kámo, viděli jste to? Tohle bylo hustý. Nevím, jaký je rozdíl mezi sil dirt a normální dirt, doufám, že žádnej. Tohle máme teda každopádně vyřešený a srovnaný, ale řeším tady jedno zásadní dilema. A to je... Jestli to mám tady celý pokryt ještě jednou vrstou té hlíny, anebo jestli třeba tu farmu udělat tady jenom. Což si myslím, že je ta pravděpodobnější varianta, že ji prostě uděláme tady. Že to tady takhle si jenom jako doplním a tu farmu prostě uděláme tady, to bude nejlepší. To bude určitě dobrý. Srovnáme si prostě tady tu plochu a uděláme tu farmu tady takhle dlouhou, jo. Tady potom to můžeme mít na nějaký další jako stroje, farmy a podobně. Rozhodně to nemusí být přes celou tady tu plochu, jo, ta farma, takže bych prostě tady to takhle trošku doplnil, udělal bych ji tady takhle na kraji, jo, že tady vlastně tady ten proužek celý bude ta farma, to si myslím, že je docela dobrá rozloha na tu farmu a že by to nemuselo být úplně málo a že by to mohlo stačit, jo, jakože a případně prostě jako ve farmingu, jo, když tak můžeme zvětšit prostě ten prostor vždycky, jo, takže připravíme jenom tady ten uvozovká kousek. Tak, to je vončo. Hm, teď se budeme muset zbavit ještě tady toho. Jakože ten krumpík je brutální a to nemám hejst, nemám beacon, nemám nic takového. a mrkejte na to, jak to těží prostě, to je extrém, to je extrém tohle. Speciální bloky tady, ale já úplně na ty speciální bloky nejsem, takže je normálně vykopu a nebudu to řešit. Tady to teda taky zarovnáme, když už jsem tady. No to půjde relativně rychle, pryč. Tak, tady pocať třeba bych to udělal. Takhle si myslím, že to je docela dobrá rozla, nebo možná ještě o kousek. Tady pocať, tady po ten. Tady tu hlínu ještě tam. Jest, tady to sedí krásně takhle. Krása. Krása tady takhle. Tohle to je ta hrana, kterou musíme zarovnat. Tamhle dole prostě těch spawnerů, ne? Tamhle, hele, spawner a čestka. Spawner. Čestka, spawner. Čestka, spawner. Spawner. Yes, tam je to brutálně, kámo. To pak musíme jít vytěžit všechno, vyzbírat, nanosit ty uh, spawnery a uděláme z toho nějakou obtrapku. Protože byť mám level 71, tak je to jenom vlastně z obchodování. Já jsem fakt hodně obchodoval, že jsem chtěl nalutit nějaký ty emeraldy, protože jsem jich měl fakt málo. Ale Potřebuji rozhodně nějaký, uh, nějaký zařízení na získávání expu. Nevím, jestli jde něco udělat v tom modu, což by mě mimochodem zajímalo. Koukal jsem i na Iron Golem farmy, který se dělají, že to normálně jakoby uh, přes vodu a nějak to vypálí a odfiltruje a rozmáčkne a tohle a získává to prostě železo, což mi přišlo extrémně zajímavý. Určitě tady to chci zkoušet, protože musím říct, že mě tady ten mod fakt začal extrémně, extrémně bavit. A obecně hraní na miner mě začalo extrémně, extrémně bavit a pravděpodobně je to vidět i z toho videa. A mimochodem, pokud by to bavilo i vás, tak rozhodně doporučuji dát si třeba odběr na mém Hero Hero, kde právě i tady ta epizoda, stejně jako všechny epizody, které nově na YouTube vydávám, tak je v prodloužený, necenzurovaný verzi, je bez reklam a je tam o den dřív, takže určitě mrkněte dolů do popisku tady toho videa. Kdybyste mě chtěli podpořit, budu za to moc rád a navíc za to dostanete, jak jsem říkal, tady ty krásné bonusy v podobě těch dřívějších dílů a delších a podobně. Takže rozhodně mrkněte, budu moc rád za podporu. Každopádně já si tady teď musím vzít další hlínu, asi tady uklidím teď ten shooter. Jest, to by mohlo možná stačit. Já teda doufám, že na tohle půjde no mé vysadit, jo. Něco. To jsem měl možná zkusit, aby náhodou tady nevznikl nějaký problém, že mi na tohle nepůjde vysázet jako... Já doufám, že to je normální hlína, jako. Abych to tady nemusel potom celý předělávat, jo, to jdu ještě vyzkoušet. Že si tím upřímně nejsem jistý, ale myslím si, že jo. Ale pro jistotu to vyzkoušíme. Ono jde na to nějak tady. Zaháknout ten nástroj, ne? Že jo, takhle. Ukaž to. Budu to tam mít teď, O, oh, je yes, skávo, dobrý, můžu tam dosy takhle sedu nástrojů. Tak to je fajn. A nemůžu tam náhodou dát i ten, když to je takhle takový jako nástroj. Nemůžu tam dát ten contraption. No, uvidíme. Každopádně, jak to tady vypadá. Tady to vypadá velmi dobře. O, to ne. Tady to vypadá velmi dobře. 27 iron sheetů. Tak já bych rovnou tady mohl něco jako pokraftit. Já bych tady rovnou mohl něco pokraftit. Ukaž to. Dalších 8 harvestrů. By celkem šlo. Tohle to můžu zahodit. Kolik jich teda mám celkem? 24, to je málo. To je hrozně málo. Potřebujeme víc. Iron sheety máme, nemáme tady ty. Andezity, OK. Je to jako pěkný i takhle ze zhora, jak si člověk prostě zarovná ten terén úplně na pohodičku a ta farma bude fakt brutální. Tohle vyndám a normálně do toho můžu zasadit semínka, ne? Tak ukáž, když do tebe dám semínko, kámo, to je kvůli vodě doufám tohle. Doufám, že je tohle kvůli vodě. <hým> Začínám mít lehký nervy, ale ještě jsem rád, já nemám vodu u sebe, kámo. Jest, to půjde. To půjde, to se i zavlhčí, to musí jít. Ukaž to, tady máme ten. Kámo, normálně to regulérně nejde. Jako možná to nějak jde, možná to jde nějak upravit, možná z toho můžu udělat nějakou normální hlínu, nějakou kombinací, nebo já nevím. Tohle nevypadá dobře. A já jsem mega rád, že jsem na to přišel takhle za zavčasu, protože to prostě a jednoduše udělám z jiných bloků, že jo. Easy. Udělám to z klasický hlíny prostě. Tady to celý můžu vykopat teda, každopádně a udělat klasickou hlínu tady, no. Fú, ještě jsem na to přišel na tohle, protože to by byl mega kdyby se s tím tady dělal a zjistil jsem to až potom. Každopádně já ty normální hlíny za stoly, která nemám tady, očividně. Tady mám nějakou. No, to bude pěkný ještě tohle. Tady mám jenom tady tu skaženou prostě. No, Každopádně tohle to tam jde, jo. Sugarcane tam vysázet jde, což je docela dobrý. To je v pořádku. Hm? Normálně to do ní fakt nejde. Normálně to do ní fakt nejde, protože tady do té normální hlíny to prostě regulérně jde. Jest, takže to bude muset předělat tady. OK, jdeme na to. dámy a pánové, máme lehký problém, protože nám regulérně došla hlína. Ale jako je to problém, který já dokážu vyřešit relativně jednoduše. Právě díky tady tomu mojímu stroji, akorát tady budeme muset někam jít prostě natěžit, no. Protože tady očividně teda hlína, tamhle je všude hlína, jo. Takže já bych šel někam, kde to minimálně jako hlínově bude vypadat. A tam to budeme muset natěžit, tady to není správný bojem. Někde musíme udělat prostě obří díru a nakopat hlínu. Nedá se nic dělat. Hele, tady je hlína. No, budeme tady muset prostě udělat důl, no. Fu, uděláme to aspoň tady z kraje teda, ať to není tak hnusný a necháme to tady někde skovaný, no, tak snad to bude v pohodě. Já to zkusím dát tady trošku níž. Tady prostě to dám, no. Tady to dám někde. Ježíš, to bude hnusný. Ať to natěží ty hlíny co nejvíc, takhle. Fú, to bude vošklivý tady, ale to se nedá nic dělat lidi, já to fakt potřebuju nutně. Jako jenom kousek, pustíme to jenom kousínek, jo? Ale prostě musíme to pustit. No tak pojď, kámo, nedá se nic dělat, tohle musíme udělat, tohle musíme udělat. Šup. Aspoň trošku. Aspoň trošku musíme dát prostě lidi. Je mi to líto, je mi to líto, ale musíme tady aspoň pár jako staků natěžit, no. Tak tady uděláme takový kousíček jenom. Tohle pak tady budeme muset jako... Nebo tady něco vymyslíme, když tak, jo. Můžeme tady vymyslet nějaký sklad, nebo já nevím. No prostě tohle je hnus. Tohle je hnus velebnosti. Mohlo by to stačit už. Nějakou hlínu tady mám. Tady taky. Ale jakože by to byly nějaký zázračný zásoby, to se říct nedá teda. Nice. Nice. Tak jo, tohle by mohlo být v pohodě docela. Skval mm. jsem to dobře, podle mě docela. Podle mě jsem to skval docela dobře, jako tady nikdo není. Ani tímhle tím směrem nikdo nebydlí. Prostě vlastně je to tak jako skovaný tamhle za těma stromama. Nemyslím si, že to je takový jako velký průšvih, ale samozřejmě je to taková nevzhledná jako díra, no. A jo, no, nedá se nic dělat. Takový je život prostě, jo. Mm -hmm. Je to tady, je to tady, tohle je tak trošku jakože finish naší farmy. Máme tady celkem pěknou plošku, teda musím říct. A rozhodně ještě možná mám v plánu zvětšovat, každopádně tady tu část jsem nechal smálně takhle níž, tu ještě ponížíme o jeden kousek a uděláme tady právě farmu na ty sugarcane, jo, že to bude takhle prodloužený. Tady ta hliněná část má na tu dílku 64 bloků, což mi přijde celkem dost, jo, 64 bloků. A tohle jsem upřímně nepočítal, ale taky to spočítáme. A spočítáme i obecně tu velikost té farmy, ale jsem si na 99,9% jistý, že to bude úplně největší, nebo že to je aktuálně největší farma na serveru, až to bude hotový samozřejmě. Nepředpokládám, že by někdo tady měl něco většího. Otázka je jako jestli. Vůbec to je jako potřeba, jo. Každopádně. Tady já to udělám takhle a tady udělám takhle jako na sugarkeyny, ty lajníčky tady, jo, takhle. Tady dvě a tady bude poslední. To vyšlo dobře. To vyšlo dobře. A tady to je 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. 15 a teď to je krát. 1 2 3 4 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28. 28 bloků je to. Takže tady ta farma je 28x64, kámo, to musím spočítat. Fú, to je. Ještě jednou 28x64, Kámo. 28x64 je skoro 1800 bloků. To je skoro 1800 bloků jako produktů. To je jako brutální farma. To je strašně veliký, to je možná až moc, ne? Neuděláme jenom poloviční, a když taky rozšíříme. To mně přijde, že už je jako hodně. Ono samozřejmě tam bude nějaká voda, takže ono to nebude úplně jako 18 bloků, ale řeknu třeba 15 bloků to určitě bude, jo. Určitě úplně, úplně s přehledem. OK, tohle máme ready. Tohle máme ready, já si tady ještě trošku jako povod kopnu. Tady budeme určitě muset udělat ten sklízecí mechanismus, takže já si to tady trošku jako ještě povod rovnám takhle. Jo, možná to tady trošku jako jenom takhle jako random jako srazím. Tak, jak, ať to nevypadá úplně retardovaně tady. Ať to je takový víc jako členitý. Tady už mi to stačí, víc nepotřebu. Tak, tady si uděláme takhle, kam bude zajíždět to rameno potom pomyslný. Toho sklízecího stroje. Říkaj, já to tady ale 64 bloků neudělám. Já to tady musím ještě vykopnout tady. Že ono bude jezdit tady vedle. Tady tudy bych dal, aby jezdilo. Tady to bude dobrý a ono nesmí jezdit nad tím polem to rameno, který to bude vysouvat. Protože to by potom bylo špatně, takže já to potřebuji dělat takto. Tady bude jezdit o kousek vedle, tady ještě, takto. A bude jezdit o kousek dál, takhle, yes. Tady to ještě zvýším taky o jeden, byť to není asi potřeba. A As sné, tak tady uděláme tu zajížděcí, oh nice. Easy. To by určitě mělo stačit tohle. To by určitě mělo stačit. Tady to bude v pohodě, že sem totiž bude zajíždět ten piston. Já tady budu mít takový dlouhý piston. A ten tamhle bude zajíždět tím svým... Uh, právě tady to někdy už jsme možná vykraftěný. Tady piston, piston extension pole. Tak ona právě ten piston může mít třeba 50 dlouhou tu, tu výsuvnou jakoby tyč. Ale musí někam taky zajíždět. Jo? Takže když on bude tady, tak musí někam zajíždět. A to by bylo právě tady. Jest tak jo. A já než to začnu normálně zavodňovat a vysazovat, tak no mé první postavíme ten stroj lidi, protože už se na to extrémně těším a už jsem tady tomu věnoval hrozně, hrozně času a chci si taky zastavit něco v úvozovkách zajímavějšího. Takže já si tady udělám takový lehký prostůrek ještě. Yes, tady bude ten mechanismus, kámo, <laughs> Tady bude celý ten mechanismus. Tady budeme každopádně potřebovat ještě povyrábět nějaký ty věcičky, takže já jsem tam no mé regulérně stak. A jeď bomby, kámo. Náru zrychlit to bohužel už nejde, no. Každopádně, já si udělám ještě tady to velký kolo. Tady to velký se dělá z malýho, jasně, a pak ještě okolo tady, OK. To bych možná měl mít nějaký to malý kolo tady, nemám. Waterwheel, OK, pohodička. To by mělo být v pohodě. A teď tady s toho uděláme takhle veliký. Easy, kámo. Easy, já chci velký, protože je takový jako silnější. Stoprocentně budu potřebovat nějaký ty tyčky. No, 8 stačí tak, a teď budu potřebovat aspoň třeba tři ty velký kola a aspoň tři ty malí. Tak to. Udělám čtyři. Udělám čtyři, to se nestratí. Tak, tady tohle, na ty převody, to budu potřebovat taky. Fú, co bude ještě potřebovat? Šafty možná nějaký ještě přidělám. Přidělám aspoň takhle ještě dvoje. Tak máme 17 šaftů, máme extension tady. Máme lepidlo. Máme pisny, máme nějaký stavící bloky, to máme. Budu určitě potřebovat ještě ty harvestry, jo, těch budu potřebovat hromady. Tři, jo, jenom. Kámo, budu potřebovat brutálně toho undesit Eloy. Počkej, tak pojď. 48, to už je lepší, ale pořád to je málo. Pořád to je venich, pořád to je málo. Budu rozhodně potřebovat si vzít tady někde. Potřebuji jeden daylight senzor. Ten si vezmu. Potřebuju určitě klasický piston. Du, du, klasický piston, ten potřebuje udělat styky, to je jasný, tak jeden klasický sticky piston, a dva repeatry potřebujeme, hm, tady máme hotovo Bude ale stejně ještě málo, ještě přiděláme Přidělej, ale jde to mega rychle tady, to jak se to teď točí rychlejš, mrkejte na to jak to jede bomby, šup Šup, krása, já zatím můžu přidělat další harvestry, o 22 harvestru, o a ještě 6 navíc Krásná práce, já jich potřebuju třeba stak a půl, stak a půl, to je ideální. Tak mám jich 14. Já tady nechám vyrábět ještě skoro stak a jdeme to postavit a potom ty harvestry tam dáme jako poslední, protože se s tím potřebujeme užnout. Tady každopádně začneme v ideálním případě až v oblok dál, což má tady. Já to tady ještě takhle odkopnu. Jo, tady já hlavně nebudu muset dát ty harvestry všude, to je dobrý tak, tady to bude náš sklízecí systém, kámo, takhle veliký bude. To je brutál, já doufám teda, že to utáhne. Já jsem to jako takhle neskoušel každopádně, ale věřím, že by to měl utáhnout, že by to mělo být v pohodě. Tady to ještě teda jako s dovolením odkopnu. Jenom tak jako pro jistotku. Možná, abych se k tomu i mohl dostat, tak to udělám ještě takhle. Tady to bude ono, na tomhle budou ty harvestry, že jo? Tady na tom, tady odsud budou harvestry, takhle. Masakr. Masakr, tak počkej, ještě jeden. Ty kráso, tak tohle bude brutál, brutál stroj. Tak a tady potřebujeme harvester sem. A potřebujeme to zvýšit tady, já si to rovnou tady naznačím. Tady to potřebujeme zvýšit, tady to potřebujeme zvýšit, tady, tady a tady. Tak, takhle potřebuju rozmístit ty harvestry, jo. Kdyby tady to vyroste o jeden, tak to sklidí ten první, a kdyby to náhodou vyrostlo o dva, tak to sklidí oba dva, jo, a tady to já vůbec dávat nepotřebuju, což je docela dobrý. Takhle. Takhle by to mělo fungovat, jo, ještě budeme určitě nějaký potřebovat, ale takhle to je ono. Tady na tohle bude napojený megapiston, takhle, který se bude vysouvat dopředu, bude to celý držet jako jeden stroj a ten piston tady ten, tak musí jít minimálně o 30 bloků dozadu. 1, 2, 3, 4, 5, 28, 29, 30, 30 a 32, jasný, OK. Je to dost, je to dost krásná práce. Já to možná ještě pro jistotku jenom tady o kousek ještě posunu, když to mám. Tak ať to případně může jít dál. Tak, takhle je to úplně v pohodě. Jo, a sem prostě bude zajíždět potom. Jo, a tady to celý on prostě vysune a chytne to. To bude bomba úplně. Fú, a teď se potřebuji zamyslet dál, jo. Budeme potřebovat určitě dát nějaký čestky. Ty dáme tamhle na kraj, ať nemusíme chodit tak daleko. Ale teď já potřebuju tady udělat ten pohon. A ten pohon nebude vůbec jednoduchý. Gear shift. Sequence gear shift. Já potřebuji electron tube. Brass casing. Chápu, OK. To potřebujeme udělat. OK, tady někde dáme to větší kolo. To potřebuje trošku víc vody, ale to nám vůbec nevadí. Yes, takhle to máme. Teď to tady. Ještě takhle odkopnu, protože já tu, já tu vodu potřebuju tady z té strany. Tak když to dáme teď, takhle, a vrazíme tam kolo, tak by to mělo být v pohodě. Tak znova, pokus číslo dva. O, oh, yes. Tady to ještě můžeme takhle jenom jako, ono to úplně nevadí, ale můžeme to udělat takhle. Tak a teď já tady potřebuji udělat ty převody. Fú, potřebuji se dostat sem, že jo. Takže, na to dáme velký kolo. A na to velký kolo napojíme malý kolo. Na to malý kolo, napojíme velký kolo přímo takhle, jo. Tady to odblokuju, blok. A na to malý kolo, na to velký kolo napojím malý kolo a to se točí takhle rychle teď. A to by mělo být v pohodě, jo, že už to je prostě trošku rychlejší. A teď já budu potřebovat ještě tady udělat ten gear shift. Kterým právě budeme uh, to celý spouštět, jo. Takže já tady udělám takhle. Tady bude gear shift. Na který potom my budeme navazovat, že tady bude takový, nejsem teď, jestli se tomu říká T-flip flop, ale myslím si, jo. Představte si tady prostě, že bude něco, co potřebuji pohánět. A já to prostě budu pohánět tak, že tady uděláme daylight senzor Ten piston bude normálně tady. Tak to. Tak. Tady bude daylight senzor Od toho povede jeden, čučučup, a druhý, ču -ču čup. Jo. A teď, když ten daylight senzor prostě se zapne v noci, Teď je vypnutej. Tak, teď je zapnutej, vypnutej, zapnutej, vypnutej. On se prostě jednou za den zapne a pak se zase vypne. A já potřebuju, aby tady prošel jenom lehkej signál, rychlej tady do toho, což vidíte, se právě stane tímhle, jo. Že prostě tam projde jenom, jenom to zmačkne, spustí to a pak už se to vypne a zůstane to vyplý a pak se to jenom vlastně vypne. Takže přesně tohle já potřebuju tady udělat. Je tohle, každopádně takhle to bude a ještě potřebujeme vyrobit něco. Ještě potřebujeme vyrobit tady ty harvestry, potřebujeme to celý slepit a potřebujeme ještě přidat právě ten gear shift, který nám bude korigovat tu rychlost a bude nám korigovat ty pisny a bude nám to prostě celý tak jako řídit. Celkem jako brutální projektíček, musím říct. Čekal jsem to standardně trochu jednodušší. Čekal jsem, že v tuhle tu dobu už budu mít hotovo, že prostě to bude ready. Ale zasekl jsem se na té přípravě toho pole. Celkem jako hodně jsem se zasekl na přípravě toho pole, ale to vůbec nevadí. Minimálně to chci dneska jako dofinišovat, ten stroj a aspoň nějakou část toho pole vysadit. To je prostě a podívat se, jestli to vůbec jako funguje. Ale každopádně bude to bombice. Tak, 16 to už nám určitě stačí. A teď ještě potřebuju jednu tu elektronku. A co ještě potřebuju na ten gear shift? Já potřebuju brass casing. OK, a já brass mám, ale... Wow, yes! Yeah! Ah. <laughs> Krása, brázký sing. Díky, dobrý den. Tak moment. Kamaráde, sequenced gear shift. Pronikáme do jiných tajů, kámo. To je přesně to, co potřebuju. Krásná práce, je to tady, je to tady. Oh, nice. Tak rovnou se mrzneme harvestry, rovnou to slepíme a stroj být v podstatě hotový. <laughs> Jakože samozřejmě musím tu farmu zasázet, jo? Teď mluvím vyloženě jenom o tom stroji. Šup! Náš zabijácký obří sklízecí stroj je hotovej. Moment. Ještě sem přidáme nějaký ty čestky. Ty sem rovnou někam jako nalepím. Možná je nalepím někam sem dozadu tady. <hým> Ať prostě proto nechodíme tak daleko, víš co? Ať to máme co nejblíž baráku. Tak je to OK. Máme jenom jednu, ho? Už to stačí, dobrý. No, můžeme dát tu jednu takhle, ať to je takovýhle, pěkný. Krásná práce. Je přístup do mojí farmy prostě. Totálně speciální. Wow, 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 wow. Nádherná práce. Jdeme lepit, jdeme lepit, dámy a páni. Lepení už známe, tady to teda bude trošku složitější. Každopádně, tebe můžeme nalepit takhle. Tebe můžeme nalepit takhle. Tebe můžeme nalepit takhle. Teď já chytnu tebe a protáhnu to třeba takhle sem. Tak když to slepím, tak si myslím, že to není nic proti ničemu. Teď tady uděláme jenom tohle. To stejný uděláme tady. Oh, to lepení. To lepení prostě složitý, no. Dobrý. Já si myslím, že ty harvestry ani nemusíme přilepovat, ale já je prostě radši přilepím. Jenom tak jako pro zichr aby prostě byly. A vypadá to dobře tady. A teď prostě a jednoduše pokračujeme dál. Tak to a zase navážeme. Tak to a tady uděláme šup, šup. Kámo. Tohle to tady. Ne, tohle to jsem tady nechtěl. Tam je sticky piston, to nemusím lepit. Tady ho umístím. Tak to, tady dáme náš krásný gear shift. Na ten, když přidržíme, tak si dáme move to piston a piston pojede 30 metrů, dáme 32, dáme 32, dáme to, takhle. A pojede uh, input speed forwards double, yes. Tady dáme další piston, zase 32 bloků a pojede 32 po, bloků, ale zpátky, reversed. A teď když do toho přivedu signál, kámo, tak se to rozjede, ale ještě tady připravím znova, tady to, protože jsem to pokazil. A jdeme to vyzkoušet, yes. Yes, yes. Kámo. Mrkejte na toho zabijáka. Mrkejte na toho zabijáka. A sklízíme. A sklízíme. Ty brdio. To je ono. To je ono. Sledujte to. Tak, doufujeme, že dojde až někam třeba sem. Doufujeme, že tady tomu nebude teda překážet. A nemělo by. Měl by dojet aspoň ještě za to. Tak, teď by se měl... Krása, kámo. Možná bych to dal 33 pro jistotku, ještě o jeden dál, ale i takhle to je dobrý. A teď se prostě vrátí a jednou denně prostě tohle udělá a je hotovo. A je hotovo. A teď až se zhasne, až bude prostě tma, tak on prostě zhasne. Já teda doufám, že to tady půjde, když tak to ještě nějak vyřeším. Možná tady přímo na ten daylight senzor udělám takhle dírku. Ať to tady jede, ať to prostě vnímá úplně stoprocentně tu tmu. A budeme to muset tohle pořešit, jo. Aby když tady lidi budou spát každopádně, tak aby to prostě fungovalo. A teď, když to zhasnu, jo, tak se úplně zhasne. Já to teď s dovolením nebudu pouštět, takže já to asi nastavím na den, aby se to zapínalo. A já potřebuji hlavně, aby se to zhasnulo teda. Když to nechám zhasnutý a pak se spustí noc, no, necháme to takhle. Necháme to takhle. Necháme to na ten den, uvidíme. Každopádně teď to máme hotový a teď jenom potřebujeme, my se takto zavodníme tady. tady bych udělal raz, dva, tři, čtyři. Že tady když bude, raz, dva, tři, čtyři, že tady když bude, tak to zavodní všechny tady ty. Tady s dovolením vezmu jednu vodičku, udělám to takhle, a jenom chci vyskočit raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, čtyři. Mimochodem, mimochodem další výhoda tady toho je ta, že já když jsem dám torčky tady do těch míst, tak ono to normálně tu torčku nesklidí, tu to tam nechá. No. Takže raz, dva, tři, čtyři, a tady zase bude díra. Jo, a teď tady bude. Počkej, já si tady udělám možná nějaký nekonečný zdroj. Díra, raz, dva, tři, čtyři. A tady mi to nestačí, jo. To škoda. Ale ono možná to bude brát tady z té vody, uvidíme. Když tak prostě tady, tady to bude jako předěl, uděláme to, když tak jako předěl, že tady dáme prostě ty. To bude v pohodě, to bude v pohodě. Takhle je to OK. A šup. Nice. Podle mě to máme. Podle mě to máme a takhle to bude krásně zavodněný teď. A my to pole potom samozřejmě můžeme rozšiřovat, jo. Ale já už tady chci primárně něco vysadit. A teď zase uděláme raz, dva, tři, čtyři. A tady zase bude díra, že jo. Bude to tady teď. A tady to je raz, dva, tři, čtyři. OK, tady to taky nevychází úplně přesně. Tady by to ideálně chtělo taky jako o něco kratší, ale dobrý. Takhle by to mělo být celý zavodněný, Jest, to říkám dobře. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Yes. To je ončo, takhle potřebujeme. Takhle potřebujeme dát ty dírky. Čekaj, tady pojedu dál. Yes, máme to celý zavodněný. Teď to tady jenom potřebujeme takhle všechno připravit, ale každopádně je strašně dobrý, že já tu farmu teď případně můžu kdykoliv strašně lehce zvětšit. Mně už jenom stačí protáhnout tady to dozadu, tady to takhle rozšířit a i klidně můžu udělat přes celý tohle. Když prostě budu potřebovat, tak ta farma prostě pojede totální bomby a můžu ji fakt prodlužovat úplně mega mega easy prostě v okolí budu chtít. Stačí mi jenom přidat pár těch piston extension pole a stačí mi přidat tady pár jako dalších míst a vlastně to je úplně ready. Takže tohle mi přijde docela jako dobrý. Každopádně já to tady teďkon takhle jako jenom skopnu. Takhle by to vlastně mělo být, tak já jsem ohraničil, jak veliký to pole bude. Rozhodně to bude chtít ještě osvítit. Borec nám akorát dosklízel a jak vidíte, tak mám celý pole v podstatě hotový, respektive drtivou většinu toho pole, protože jsem ještě neměl suroviny na toto pořádně osázet. Tamhle ze začátku jsem to ještě sázel různě v průzích a tady už jsem potom na to kašla. Ano, já jsem to vysázel takhle, takže to máme teď udělaný takhle. Podíváme se jenom, jestli nám už to něco sklidilo za tu chviličku, co to tady projelo. Projelo to asi jednou nebo dvakrát a něco málo to sklidilo. A sklízí to i nedrvarty, kámo. Sklízí to i nedrvarty, beetrooty, máme tady nějaký semínka, máme tady cabbage seedy, který právě potřebuju. Yes, kámo, funguje to, funguje to, teď to jelo absolutně samo, i když šel Galactus spát relativně brzo, tak to, tak to projelo. já jsem to tady totiž trošku upgradel, protože to bylo tady takový špatný, že to nejezdilo, takže jsem to tady trošku prodloužil, aby se to případně spouštělo lehce dřív a funguje to absolutně mega, mega skvěle, mrkejte na to, jak je ta farma obrovská, <laughs> jakože je to fakt extrémní masakr. Je yes, Dnešní díl mi každopádně trval 3 hodiny. Tak věřím, že to třeba oceníte. Chtěl jsem ale tu farmu prostě dokončit. Takže jsem si s tím dal takovouhle práci. Tak doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud určitě dejte like, jestli ještě nemáte odběr, tak to můžete napravit dole pod videem. Já tu farmu samozřejmě ještě za kamerou tak trošku doladím. Ale jinak si myslím, že to je docela solidní mazlíček. No. Dejte vidět, jak se vám líbí každopádně. Pokud byste chtěli vidět prodlouženou verzi, jak jsem říkal, dole máte v popisku link na Hero Hero. Můžete tam mrknout o den dříve bez cenzury, další, bez reklam. Myslím si, že to, to možná stojí. Každopádně, my se vidíme u příštího dílu z Minoru, ve kterém vám konečně povím uh, ten můj speciální plán. Takže určitě mrkněte, budu se na vás těšit, vyjde, jak jsem říkal, pravděpodobně na štědrý den v 15 hodin, tak to čekujte, mějte se fajn no a uvidíme se asi někdy příště. Čus!